Vítejte na Griffithské koleji Vasco Trove. Dříve, než se motoráček polské řady MBXD2 došourá do stanice Vžensač, si řekněme, co nás v dnešním dokumentu čeká. Nejprve se s tímto motorovým vozem vydáme do cíle naší cesty, kterým budou Griffice. Tam navštívíme technické zázemí dráhy a zbude i nějaký čas na návštěvu zdejšího muzea úzkokolejky. Krátce k historii dráhy. První větev úzkokolejky o rozchodu 1 metru z Griffith do Niechorža byla uvedena do provozu již 2. srpna roku 1896. Později se síť metrovek značně rozšířila a po druhé světové válce, kdy celou síť úzkokolejek převzali PKP, dosáhla jejich délka téměř 300 kilometrů. Prudký rozvoj motorismu zapříčinil, že v polovině 90. let byla zrušena nákladní doprava a v roce 2001 PKP železnici uzavřeli. V současné době je v provozu pouze 39,5 km dlouhý úsek mezi stanicí Griffice a Pogoželica, sloužící k vedení turistických vlaků. Provozovatelem je gmina Reval, která je i vlastníkem dráhy. Motorový vůz MBXD2 čísla 310 je jedním z 12 vozů určených pro rozchod 1000 mm. Výrobcem je rumunská strojírna 23. augusta v Bukurešti. Právě tyto motorové vozy na polských úzkých kolejích nahradily dosluhující motoráky zastaralých konstrukcí. MBXD2 nebyly bez vad. Především velmi měkké pérování způsobovalo pro ně typické nepříjemné houpání. Tuto zkušenost máme i z našich kolejí, kde Jindřichohradecké Nautily pocházející právě z této řady tento nešvar v plné míře převzali. Jejich houpání a hluk jistě komfortu cestování nepřidává.
Před prohlídkou muzea úzkokolejky nahlédněme do technického zázemí dráhy. Je jen škoda, že obě parní lokomotivy řady PX48 jsou v současné době mimo provoz. V muzeu pod širým nebem si v rychlosti prohlédněme nejzajímavější exponáty. Turistické vlaky jsou převážně vedeny motorovými lokomotivami LXD2, pocházejících rovněž z produkce lokomotivky 23. augusta v Bukurešti. Rozloučíme se pohledem na turistický vlak, připravený na cestu do stanice Pogožilica, který je vedený strojem LXT2 čísla 479.